Čau lidi, vítám vás u dalšího videa, já jsem Dallas Games a dneska tu jsem s dalším mostem, který už jste viděli v prvním videu, je to Strelok. Na YouTube. Jo, takže a dneska chcem postavit největší skokánek. Takže můžeš, já budu pokládat žebříky. Počkej, asi by to měl asi 3 bloky od toho, ne? Tady aspoň. Tak jo, toto bude takové malé jezírko, kde budeme skákat. Z toho chceme udělat takové větší bazén. Akvapark. Já bych asi potřeboval ještě potom, jak to tam dáváš. Já si ještě nechám 4 dřeva, protože to dám jako rovně, víš? Aha. Toto video moc nebude zábavný, protože jsem spadl dolů. Protože tady jenom mátáš pravdu. Ty vaga, a věci. Měl jsem hodně levelů, jsem měl 10. Myslím, nebo 9. Tak. Víš, že Porty má kanál na ten, na písničky? Jo. Ne. Jedu na Portym! To se zmůžel. Málem. Já jedu s F5. Mám hezké boty. Ne! Ty vaga, já to nebudu hrát. To je furt. Hej, to ještě umřu 20krát, než tam dojdu. No tak nedělej séru. Kozy sexy. To nejde jinak už. Počkat, nezmizly nějaké věci. Ne. Jo, měl jsem více žebříků. Já tím krát nemůžu, protože já jsem nahoře. No právě, ne. Jo, já jsem na té port, no. Aha, tak nemůžu. Počkat, stůj, ještě nestávěj. Jo, konečně už jsem vylezl nahoru. 3, 4. Hej. Kde jsi si dal F5? Jsi už tady. Počkej chvilku, jo? Nemusím dostavit. Jdi dolů trochu. Že chceš jít dolů? Hej, ne. No super, teďka se to můžu portnout. A jestli ty jsi to chtěla nahoru. No však mě taky, no. Hej, proč tak toho? Čeho? No žebříku. Já jsem si říkal, kde jsou. Musím být ve vodě. Protože jsem umřel ve vodě. Dívej, jak jsem tady udělal hezkou Máš je? píšťalku. 4, tady zase tak. Co? Už jsem to tam nějak udělal. Prostě říkáte, víte, prostě říkáte určitě, že tady chrastí, no víte, já používám znovu. Ne! Hej ne, jestli to jdu na lagu, když umřu. Ryb Strelok. Jestli se na lagu, je to prostě Znamená S. Vítejte na serveru S. Tak jak se jmenuje ten server. A jmenuje se S. Super, big S. Máš tam ty věci. Já vím. Vidíš, tak si je vem. To je už Soulcraft. Víte, Soulcraft je ten, nevím jak je to server, ale hrám, protože jo. Jo.
Já nemám. Kde jsou ty věci? Kde? Jo, jsou tady někde. Kde jsi ty vzal? No. O, moje žebříky. What the fuck? Hey, no, plus mate, no. Hej, nevzal tě ten zombík, jak vždycky on může vzít ty věci. Všechny to určitě nevezme. Tak nevím. Hej, ne, plus no. Co? Kolik dřeva? Nemám. No právě. Jenom mám 60. Dřeva? No. To je moje. Jak tady to bylo ve vodě? Hej, dáš mi? Já vyhazuju za sebou. Ty nevyhazuješ. Vyhazuju. Hej, prosím. Hej, ne. Nej. What the fucking hell is that you're doing? Já umřu, když spadnu. Ne. Nestuj se, pane. Máš to tam někde naházaný a já umřu. Ne, umřu. Byla doma. Rebel. Hej, to bude stačit, ne? Ten, co tomu říká, ten skokánek. Však jo. Hej, proč uděláš skeleton? Bacha. Kdo spát? Já mám jedno hápka! Lidi spát. Půl hápka! Ne! Obludy, ale bože, no tak... Hej, on jde po tobě. Právě. A teďka nějaká mucha. To jsem já. Já jsem Hej, viděl, to už to dělal na schvál. já už jsem viděl tady muchy. Jenom vyzkoušet ten, utestovat ten nikotestko. Já prostě dám vyzkoušet skokánek. Jdu vyzkoušet skokánek. Taky. Hádej, jaký Hej. materiál je můj neoblíbenější. Hej, dej to pryč. Co? Já už jsem No na jo, skakánku. ty nedělej, jako že nic neděláš, aby jsi všechno dal hlínou. No a víš, jaký je můj neoblíbenější ten blok? No hlína. No vidíš. Tak poznáš, že jsem to nebyl já. Hej, odkopej to. Já už jsem nahoře. To by nejoblíbenější blok. Kobl? Co to? Kde to jsem? Aha, jo, já jsem tady. Aha, já mám mraky zaplý. Já jsem se úplně lekl, jak to. Pojď na tu věž, ať to skočíme. Skokánek, pojď. Okay, what the fucking hell is that you're doing? Když se jednou portovat, tak nemusíš si prolagovat celým světem. Kde? Potom je ti zambici. To dáš. To dáš. Tak nedáš. Nedám to do prd. Už tě žere. Už tě žere. A už tě žerou více. Proč se zapojil? By mě nezabili. To stejně tě zabijou. Hele, mě se ztrácel ty šípy. Jsem jednorožec. Hej, jdi si vyspat. Počkej. Tak, 3, 2, 1. Teď. Jo, prej, už jsi vyspal.
Já jsem ti neříkal, že jsi se vyspal. Já je nalákávám na sebe. Počkat, já nemám moč. Help mate. Hey mate, help. Dělomeno homo, je to, jde po tebe pavouk. Dám home, kašlu na tebe. Oh yeah. Krása. Hej, nech to už. Že jo, furt mě tady někdo zazdívá Ale že ty hlínu. furt zazdíváš, že to je nejlevnější blok, to bože. Není. Vůbec jsem ho nikdy nedržel. Ne, proč si někde dáš někde pryč? Co mě ničíš ty vogo postel? Já ničím postel. Takže já mám taky zničenou. Protože jsi se zničil, že? No to těžko. To je tak chytrý jak. Nikole, ty se někoho svodíš, že? Jo, no. Jdi spát. Proč, když už je ráno? Tak asi proč jsem usnul. Nevím, ale už je ráno. Jo, tak jestli ten nebude ráno, tak mi dáš zítra 100. Nic není ráno, vlastně. Vidíš? Přichází... Mr. Bean. Bílá mucha LP. A dáme si pro cvičku, pojď skákat. Tak jdu. Spadlo mu to. Ale neříkejte to. Už ti to zase spadlo. Jo, jo. Se Hej, máš... hlínu, mám si tady dá hlínu, já tam kapacnou. Ne! Jo. Hej, tak to... Hej. Oni nemají určitě rádi, oni nemají rádi. To by už stačilo z toho dílu, ne? Už No. to stačilo dlouho. Tak asi by pro dnešek stačilo počkat. Pojď se rozloučit na tu věž. No tak to nepůjdu. Jo, dělej. Tak počkáme. Please stand by. Dělej. Jestli spadl, tak už se prostě rozloučíme. Ticho. Hej? Můžeme to taky dejka s ničemu pomůžu. Jo, dobrý. Proč jsi za tím? On je v bloku. Já už je. Jo, že. Ne, moje přípej, ne. Ahoj. Dělej. Nebo to tady bude na 20 roku. Ne, nech toho. Tak pro dnešní video by to bylo asi vše. Nezapomeňte dát like, odběr, koment a jestli chcete další videa se Strelockem, tak se určitě dívejte. Zatím čau. Čau. Ne, já jsem ho chtěl zhodit.